Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odyssey, případně na našich podcastech vás zdraví Vítek. A dnes tady přivítáme u nás v našem dnešním večerním vysílání publicistku Míšu Julišovou. Míšo, vítej, po čase u nás, ahoj. Dobrý večer všem přátelům. A blogerku, nakladatelku Evu Hrindovou. Evi, taky ahoj, hezký večer. Hezký večer všem. Eva Hrindová, Rakušanovo gestapo posiluje. Pětidemolice se připravuje potichu na potlačování protestu českých obyvatel. Začaly proto nakupovat stovky útočních automobilů určených k likvidaci demonstrantů. Jsou vybavené speciálními útočními rámy, jimiž budou čeští policisté schrnovat demonstranty, a které jsou zdraví nebezpečné. Celková zakázka vyšla v době šetření na Češích na 453 milionů korun, tedy téměř půl miliardy. S kauzou přichází server Kverulan. Myslíš, že v době rekordních státních deficitů, zvyšování daní a tak dál, je to další, i když z těch relativně menších prasáren, kterou současná pěti mafie ještě více prohlubuje krizi, a to nejen tu rozpočtovou? No, je to zarážející a hlavně na tom je zarážející to, že jim takové věci prochází. Asi je síla alternativních médií ještě příliš slabá. Ano, se o té přípravě té zakázky nevědělo, protože on to nikdo netušil. Vlastně my jsme to dozvěděli až ex post. Jo? To znamená, že ani jsme neměli nástroje, jak proti tomu nějakým způsobem dělat, nebo jak to zmerizovat ještě dřív, než k tomu dojde. Jo? Zase no, ale máme tady média, která jsou placená za to, aby hlídala tady tyto věci. To jsou veřejnoprávní média, tam nemůžeme očekávat vůbec, no, jasně, ani vůbec náznakem, že by šli proti vládě nebo proti systému jako takovému. Ale kdybychom tady takové média měli, tak si myslím, že by to vládě neprošlo, protože když se i náhodně bavím s lidmi, kteří například podporují vládní koalici, tak mají velký problém s omezováním svobody slova jako takové, s cenzurou a se stíháním lidí za jejich názory. Takže to ještě zůstalo v lidech jakási taková rezidua po roce 89, že si pořád myslí, že lidi můžou mít svoje názory a že je špatné je násilím jako omezovat, protože tak jsme to měli celých 40 let před rokem 89, že? Takže nevím, jako kdyby se to dostalo víc mezi lidi, tak si myslím, že by to tomu Rakušanovi fakt neprošlo a věřím tomu, že se to nakonec provalí ve větší míře a že se to projeví ve volbách a dostanou výprask. No. Oni to řeší přes prázdniny, že jo? Teď, když lidi jsou nadovolený, oni se moc tak jako nestarají, to je ideální tady tohle, toto takhle klas, tak, krásně to bude samozřejmě souběh mnoha dalších kauz, no, se kterým to půjde, ano, od září. Ano, přesně tak. Míša Julišová, myslíš, že tento nákup vozu Škoda Kodiaq s těmi útočními rámy, které mají schrnovat demonstranty, předpovídá něco, čeho se současná pěti mafie děsí, nějaké obrovské nepokoje způsobené třeba mnohem horší energetickou krizí, splížící se zimou, horší inflací, možná přípravou na další covidovou agendu, prostě něco, o čem my ještě netušíme. No tak v každém případě se chtějí nějak předpřipravit, jo, protože tak nějak vnímáme, že tady probíhá už delší dobu v naší společnosti subverze. Subverze je vlastně určitý proces destabilizace společnosti, její demoralizace. To jsou všechny ty instalované agendy jedna za druhou. A na konci té subverze dochází k radikalizaci společnosti. Ovšem pozor, nikoliv k radikalizaci směrem nahoru, ale k radikalizaci vzájemně. Všichni proti všem, cigáni proti Ukrajincům, my proti cigánům a Ukrajincům, jo, prostě mladí proti starým a tak dále. To je ta radikalizace, která souvisí se subverzí. A nicméně i tato radikalizace může způsobit různé problémy. My to vidíme v západní Evropě, tam už je proces té subverze poměrně dokončen nebo je ve vyšším stupni, a to je ta Francie, jo, tam to teda jedou ve velkým, no a tak oni očekávají, že vlastně postupně se to přesunuje i sem, k nám, do naší oblasti, takže proto se už předpřipravují na takovou případnou radikalizaci společnosti. Eva Hrindová, vedle této zakázky je tu ještě další obří tunel, nákup 24 stíhaček za 106 miliard korun, na což samozřejmě současná pěti mafie nemá ani korunu, a tak zadlužuje český rozpočet na další roky dopředu. A
už teď jako bych viděl další vývoj. Jo. Pokud se k moci dostane Andrej Babiš, jakože pravděpodobně ano, tak bude muset samozřejmě tyto obří sekery splácet. A současná pětimafie bude pořvávat, jak Babiš zadlužuje republiku. Přitom to budou jejich sekery, které oni sekají právě teď. Myslíš, že tohle je typický postup pro Rycheckého pijavice, které pořvávají na oponenty, že oni zadlužují stát, přitom to jsou jejich předchozí dluhy, které oni nasekali? No, je to typické. Myslím si, že tato současná vláda je nejenom ideologicky pomatená, ale je i manažersky a jinak totálně neschopná. Je to vidět při tom jejich vládnutí. Uvědomují si to i ti, kteří je předtím podporovali, protože ta nedostatečnost je tak do očí bijící, že vedle toho Babišova vláda vypadá jako vláda geniálních prostě politiků a ekonomů nejgeniálnějších na celém světě. A to bylo proto, že to byli jenom manažeři vyškolení z Jasně. praktického života. Můžeme samozřejmě se chválit, protože vím, jak si užívali ten krizový stav během covidu, jo, tak se nebudeme chválit, ale každá další vláda, k tomu se potom dostaneme, je vždycky horší, než ta vláda předchozí, to regresivní stav. Každá změna je změnou k horšímu, to jsem si všimla. No, já si osobně myslím, že tady ta pětikoaliční vláda je opravdu nejhorší za celou dobu, co žiju na světě. Dokonce si troufám tvrdit, že ani Štrougalova vláda nebyla tak tristní, jako je teď ta vláda Fialova. Oni žijí v totálních bludech. Jo? Dneska jsem viděla nějakou infografiku, kde Lipavský se raduje, že jsme zvítězili a dokázali jsme, že jadernou elektrárnu u nás nebudou budovat ani Rusko, ani Čína. Což jako samozřejmě je takové trošku hloupé povzdechnutí, protože světově se ví, nebo ve světě se ví, že jestli někdo umí stavět jaderné elektrárny, tak je to Rusko. A proto je taky s ním asi udělal smlouvu Orbán v Maďarsku. A je docela dobře možné, že jadernou elektrárnu v Polsku budou stavět taky Rusové. Vůbec bych se tomu nedivila, protože oni jsou sice fanaticky... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.